Paťo, buď nasranej a pojď jezdit. Jo, okolo a kameny, vole. Krása. Tak co, kluci, upouštěčka? Já nevím, já si myslím, že tam mám málo, ale jdu to zkusit ještě míň. Co? Ty pičo, tady jenom kloužeš. A teď? No do píči, vole! Ty jsi to celý sil po prdeli, ne? Tady já to nemůžu tady chytit šponu. Pak jí to chytne a to mi vystřelí a rozhodí mě to. Tak jeden běž. To je debil! Mě celýho zboházel. Ty vole, mu to tam fakt hodil. Bacha, ho natáčím, ať něco z toho máme. Ať pojede, tak mu to tam hodím, jo? Jo, přímo do toho předního kola. Nevypadá to hezky, ale vyhoz to. Jak to? Vypadá to hodně pěkně, neboj. Jak jsem tam házel nožičkama? Ej, to světlo, ty vole. Tak tady máme další pěkný mazlák. Jeď, si to někdo ujezdí. Tak jeď. Za dva to. Jo.
vole. No, to už vypadalo líp. To už bylo dobrý. Ty píčo, tak dneska to je den, to je píči. Tak si taky vezmu dneska. Jako fakt je to challenge, vole. Tady jdeme kokoti. Aj. Ty vole, dneska nám to jde? Dobrý, co dneska? Dneska dobrý, tady to mě baví docela dneska. Dobře ty, uj. Hop, čip, hopa. Ty pičo, to si děláš prdel. Je tady, ty vole. Ty krávo. Wow. Čej ti benzín. Patrik tam dá titulku, totálně rozmrdaný jezdec. Musíte napsat nasraný jezdec, chtěl nás opustit. Co to znamená? Jak se to dělá? Čauky mňauko. Čauko mňauko, to se šňupe, ne mňauko? Pořádně jdej tu vole, ty píče. A teď to vypláchne. Ty pičo, ten skončí pod vlakem někde. A to je přesně ten důvod. Tady to je hnusný výjezd, ale neboj, natočil jsem to. Ale místo toho, aby ho šel chytit, vole, tak na něj čumí. Já jsem tam naházel klacky a on tím na tom klasku to tam hodil. Tak ho vytáhni, vole. Mrdě. Já bych nečekal do podzimu. Au! Jo, do piči. Koncovka.
A znova. Dopustil na konci, no. Tarzan! Dobrý kořen, vole. Dík. Tak co, přežil asi, lásko? Ten není tvůj. Ten je ulomený stámec z toho výjezdu. On to tam zahodil, motorka udělala backflip a spadla na čumák. Světlo a blatník, rozštípané. Semilínem jsem chtěl, ale jelo to, ty vole. Yes. Pěkně. Ale seš tu. jsem nechtěl. To je to, jak vám pomáhám, kluci. Teď se musím napít. Křeče. Chci začít, nebo mám tě natočit nahoře? Začni ty. Teď já to nedám. Tady to je věc, který ti úplně na dobu adrenalinem. No jako ten jo. Jako kámo, dám si to ještě jednou, protože ty vole, tak jeď, já tě netočím odsaď.
Jo, dobrý, akorát musím ufouknout. Jo, to má stejný. To ta spojka je to lepší, nebo ne? Jo. Tam byl docela humus. A zadní brzda, ty píčo, to byl kekel. Zamrzdená, jo. Úplně černý. To dobře málo vymrdal. Já jsem se tam málo vymrdal, ne, v té díře. Hej, ten stojan, to je píčovina. To tam tu je takový tuhej, no. Takový na píču úplně, no. Neskoč za mě. Mně? Tak zkusíme to znova. To asi jenom dojedu. To je sračka úplná, tady ten kopec. Takže blbej, jo? No, ty pojď tady. Lehkej. Ne, tak jako, není to nic, co by mě zaujalo, jako teda. Obouma způsobama. Ty o tom říkáte, ty předsmrtní jezdění. Jo? Tak držíš tam, kde v kopci. Křup. Chceš tu baterku? Až nahoře, prý. Jo, to odpověděl on tím pohybem. Ty vole, ten se rozjel. Vole, rovinka, zatáhnu tomu. Tak jeď. No, už to je skalka, vole. Tak to nevím, jestli se nám do toho chce. Já už vidím, co ten nápad. Řekl jsi, že si ti to líbí, takže půjdeš. Čauko, arrivederci. Jako předtím to vypadalo jinak, ty vole. Tam je plácek, tam můžeš počkat. Normálně za jedna vyjedeš to jak nic. No, víc plynu. Víc plynu, ty se slek. Vidím, jak tady hodím, ty vole, rozmáchám. Jede někdo ještě nebo ne? A budu se ufouknout. Když to budu taky mohu otočit někdy.
Mně to taky nevyšlo. A koukám, tady vyjel někdo novou stopu. Ještě kousek! Ještě kousíček. No, už si sjel. Jako tady to není nic z toho, mé za jedna to vyjedeš, jo? Jo, hlavně nespadni, vole. Ne, tam si měl jet. Tady máme prostě pojedeš. Za jedna to prostě vyjeď. No, pojď. Hlavě, co? Bál ses? Málo. To je zbytek. Nemám natočený, jsem se tady rozmrzal do potoka. Tak ano. To byla rychlá konečná. To se nemusím natáčet, když se nikdo nevyjede. Piči, vole. Dobře, ty dneš, jo? Tak se přivař. Stydlí.
Táťa, vole, tady ten výjezd. No nic, já jedu teda, no. Chtěl bych, ale Páťa se nafouk, tak nevím. To dělá normálně. Já ne, jo, on se občas to má blbou náladu najednou. Můžeš ho pomluvit víc a ho natáčím. Řekni, že je to slečinka úplná. Páťo, nebuď nasranej a pojď jezdit. Už jede. Je to takový sypký úplně. Je, jezdí se to na hovno. No. Protože na tom sedí, ty jsi viděl, ne? Jak sedí na tom zadku. Já tu Greenpeace, ne, ty vole. Je bomba, když ještě mám síly a můžu si s tím hopsat. To jen tak nenajde. Já koukám tady u těch klád, vole, jestli jak skočil, jestli mu necvakla dolů, víš? Já se bojím a vybublá to, hele, jak nic. Neblázen. Magořina, ne? A co předtím říkal Petr, ne? Pod jedním výjezdem. Rob říká, ty vole, tento vyskákal jak kamzík. A Petr říká, no ona ho máma měla s kamzíkem. Já to jedu znova, vole. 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 Já to jedu zn
jsem to moc brzo. V podstatě jako teď už bych to na jedničku tady vyjel. Teď to je dobrý na trénování, ale neumím to. Těžký, teď to nedávám, no to ještě neumím. Platí spodní kryt! Ty vole, máš tu pásky. Já už ne, jo, ale jsou spojený. Jednu potřebu. No ty to máš takový malý, jo? No tak ty mám ještě. Já ti stejně dám 2. Ne, do píči. Tam si neměl zpomalovat, tam si měl přidat ple... To je debil. To je debil. Bylo dobrý, to mi líbilo, ale stejně jsem hodně zpomalil. Tak to bylo top, no. Uklad se skočil ty pičo úplně do píče někam. A Páťa se tam válí nebo něco. No, z místa. Díky, že jsi mi tam dal ty klacky. Fajné.
pičo! Tak ty jsi dobrý jumper. Přední brzda! Jako nelíbí se mi i tak. Sorry, nečekal jsem, že pojedeš tady tudy. To nebere, ty vole. Musíme to za 2, to půjde. Au! Dneska budou pěkný videa. Jako taky jsem měl na mále tady. Já jsem to taky vyjel jen tak. Já už to tady radši zavírám. Nejdu. A už nemůžu. Jaj, to je kokot! Jaj! Převal to! Máme zábradlí, když tak pod tebou. Ty máš nějakou polazenu, ty kokot, ty lítáš jak kokot. Já už nemůžu, ty vole.